20 let se schází dolnodunajovičtí tenisté, aby oslavili léto vínem. Letos ale neslavili pouze léto, ale také 20. výročí přehlídky, kde mohli nejen tenisté, ale také další milovníci vína ochutnat více než 320 vzorků všech možných odrůd bílých i červených. Dneska pořádáme slavnosti vína, je to 20. výročí, vlastně 20 let už tady tu akci pořádáme, takže už jsme tady prožili spoustu dobrých pěkných chvílí se spoustu známými i neznámými lidmi, takže si myslím, že za těch 20 let máme na co vzpomínat a máme si o čem povídat. Dolní Dunajovice patří k perlám Mikulovska, které jsou turisty často vyhledávané nejen kvůli svému umístění pod Pálavou, ale také právě kvůli vínům, která se v okolí pěstují a vyrábějí. Vína tady máme vlastně tady z toho regionu Mikulovska, něco i z Bílovic a z té strany z Čejkovic červené nějaké jsme dovezli. Je to vlastně nehodnocené, vzorky jsou nehodnocené, je to na každém konzumentovi, který si co vybere a jestli mu to chutná, nebo nechutná. Mezi odrůdami, které mohli návštěvníci ochutnat, jasně dominoval Riesling vlašský, kterému se na kopcích kolem Dunajovic tak skvěle daří. Hned v patách mu byla jak jinak než Pálava, těsně následovaná Veltlínským zeleným. A kolik těch vzorků vůbec je? Letos jich máme nějakých 320. Podle katalogu asi, tak nějak. A převažuje bílé? Určitě bílé. Jo. Tady jakože si myslím, že ten region ani toho červeného, že dojdete k vinařovi, má 15 vzorků bílýho a 2 červený, takže už z toho důvodu je to jakože víc bílých určitě. Tanci i poslechu hrála všem příchozím dechová hudba Svatobořáci a zaspívali také domácí mužáci. A i když předchozí ročník pokulhával s účastí kvůli pandemii, ten letošní jubilejní nastartoval návrat do zaběhnutých kolejí. Zaplať pánbůh za to, že nás tady je aspoň tolik, kolik je, protože po té covidové době jsme tady toho měli hodně málo, těch lidí, takže jsme rádi, že se to vrací a bývaly doby, kdy tady bylo 800 lidí. No. Takže vinařské akce jsou populární. No určitě, to vidíte, že otevřete noviny a na jeden víkend je 5-6 akcí v regionu a tak prosím, já si myslím, že lidi mají rádi víno a podle toho to tak je. No. Bývala vám,